začni to nahrávat. Protože už to začíná. Any second now. Jo, oni mají ty přístavy úplně prázdný. Tak doufám. To je blbý, ale. To je dobrý. Jako pro ně myslím. A autosave pro jistotu? Je kde Geschwader 3 udet. Škoda, že udeta zabil Gearing pravděpodobně, no ale. Jo no, takový power hungering monster, ne? Hermann Gearing Division, zase? Keep Gearing happy, tyjo, no a mám došlo. Že on chce Flak Regiment, že jo, pak Panzer Regiment, pak pozemní divizi Luftwaffe Hermann Gearing a všechny možný takovýhle kokotiny. On chce všechno, aby se jmenoval Hermann Gearing, pokud možno. No. Tak se nemohl vysadat na kreténa, tyjo. No jasně. Británie sem vodníkať teda pořád posílá lodě, ty vole. No počka, ta je prázdná. Tak. To si dám, ať se rebasou semhle. A tak. Jo, on je tady. Aha. Iráku, já to chápu, že jako chceš se přidat, ale my tě nepotřebujem. Vole, protože tě teď nechcem, až by tě reknuli. Čeká, to bude. Egypt, Armata. Je to debilní jméno, ale... A co ten Himmler, jak to s tím vypadá? Jo, on už tam vlastně není. Takže mám loď tady a
Ty máš 72% surrender, ty vole, a nic. Neboj, all in due time, mezi se připrav invazi do Sovětského svazu. Bych mohl chvíť. Jako neškodilo by to, že jo, protože dřív nebo později snad nás zautočej. Čím později, tím líp pro ně. Pro ně? Jo. My se měli zautočit co nejdřív. Já si nemyslím, že tím líp pro ně popravdě, když tady budeme mít, když tady máme připravený obrovský armády a zbavíme se západních nepřátel. Moje ty hranice jsou skoro prázdný. Že jo? Ne, ale fakt prázdný, prostě od středu nahoru je to prázdný. Jim tam dělá obrovský problém, je to Japonsko, víš? Až na to, že není ve válce s nima, no. Tak kde jsou, kurva? Jako vážně, kde jsou Sověti? Já nevím, třeba bojují s uprisingama. Jako on jich tam není málo, popravdě. Ach jo, tyhle, co zase to... Oh. Hele, Geber Seger divize Nord, ty vole, a má 28 000 mužů. Profi, že? Ty 28 000 mužů v divizi, to jsem se ještě neviděl, ty vole. Zondrcuk Robinson, ty vole, to jsem rád. Ale Praha. Flak Regiment Gehring, no to ty vole. Tady nějaký, hele, Štume, on živý ještě. Hele, Uprising, Romele na ně. Heavy Armor Designs, bude to vyskoumaný v roce 87. Velp. Motorized HQ Advance. Hej, tak chceš si teda vyrobit ty tanky? Jo, vidíš, diplomaci... Ale už je to Panzer 6H. No, dej, to bylo předtím? Ne, bylo to Ečko přece. Ne, Háčko, jsem říkal Háčko. Teda Háčko, teď už je to E, takhle, já jsem se spojil. Aha, a já vidím. Nebo jestli si, tak si můžu... Já, SS Panzer, to jsou Pantery Aus A. Nebo Schwer Panzer. SS. Dal si, že nechceš, že na to nechceš platit, že jo? Jo. Accept. Jej. Vyšlo to? Jo. A ty vole. No, to asi nebude tak jednoduchý. Nebude. I got absolutely wrecked. Kdo tě reknul? No v té Africe, že jo? Tě reknuli. Jo, totálně. Aha. Těch tam není tolik, těch Britů. Mám se tam vylodit taky. Jako můžeš, viď? S tím milionem vojáků z té Británie. Počkej. Hele, co vyhlásit válku Turecku, že ty bys ho nabrala? Teda ne, zabrala, to se k nám musí přidat, nemůžeš ho pozvat? Bohužel ne. Offer Alliance je impossible. Tam se fakt, a ono se okamžitě přidá ke spojencům. Fakt. To je blbý zrovna. Jež bizon, ty vole.
a panzry trojky, no tak to je paráda. Ale co oni netuší, je, že to bylo dění první, byl jenom klamný manévr. It was only a setback. Mine the Baltic entrance, so the mines. Ty miny jsou fakt všude, čum na to. To okolo té Británie svítí. Operace Sea Level dopadla líp, než jsem si myslel. Jo! Jo! Hell yeah! A teď musí se útočit ještě z toho, z západu. Na ty hranice, dělají. Co je, z jakého západu? No, jak je Himmler a podobný. Ne, že jo, tak oni se neměli by se dostat přes Suezský průplav. To je fakt. Rekuješ je tam. Chcem udělat to, že nějaký předmostí pořádný je roztáhnout se tady, ať mám kam ustupovat, kdyby náhodou. Ale armáda osy nikdy neustupuje. Dobře, kdybych chtěl přejít na elastickou obranu. Tak se to... Mám invnout ten Afghánistán? Počkej, teď tam posílám další pancéřový divize. Afghánistán opravdu inovovat nebudu, když jim jak je obklíčený koloniema United Kingdom. Tak, tyhle jste nalodit. To je čum na Sri Lanku a na podobný, tyjo, to taky patří Spojenému království, to jsem neměl nejmenší tušení, ty vole. Teď by si mohl poslat už ten Irák možná. Irák is a go, jo. A snad už to vyjde. Jsem mu ale vyhlásil válku. Ano, Viking upgradenout na pancéřový granátníky. Byl někde tady, ne? SS Brigade Schuld. A on ten Irák dobije ten zbytek Francie tady.
Že my tady máme furt kolonie Francouzi. Já vím, že jo, zmrdí. Ještě to je to Švýcarsko, ty vole. Že tady je. BF109, F4, Focke-Wulf 190 A7. Yes, yes. On tady Leonardo da Vinci, bitevní loď. Focke-Wulf 200 C6 Condor. Inkl 111 H11, ok. Štuka D5. Dornier 217. Bobby? Haló? No? No, jsi tady dobrý. No jo, jasný. My tady velí námořní flotily nějaký von Schrader, ty vole. Jaký Hank. Ty jak napadlo, kdy mám námořnictvo? To jsi měl vidět ty. Ne, Mexiko je u spojenců. A tak to se skončili. Nein. Burma taky. S to tam má Japonsko určitě ohromný problémy. Tam máš strašně moc těch uprisingů, ty vole. Sovětský svaz. Skoro tak jako já jsem jich tam mýval, ty vole. No, autosave, já to chápu.
No, vylepším tady trochu infrastrukturu Velké Británie, aby nebyly tak trapný. Annual National Focus. Ta hra je laglá. Uby. No. Ta hra je lagnutá. Já nemůžu nic dělat. Já to pauznu. Aha. Tak jejich tabulek. Help the Iraqis against the Britons. Good. Good. OK. Build it. Build. OK. Good. Die Wehrmacht. Short-term investment, good. Tohle to už odklikávám po třetí a je to pořád to samý. Může to pustit už? Můžu to, ty, já to nemám pauznutý. Máš 4. ledna? Já už taky. Tak mi řekni, až to pauzneš, to pak dělá takovýhle divný věci. No klidně, jako můžeš, já jsem ani nechtěl, abys to stopoval. No tak si to měl lagli, jak jsem to pauznul. Hele, můžu dotaz? Není to Švýcarsko menší, než bývalo? Počkej, hnedka posoudím. Ne. Nepřišlo to, že o trochu, jo? Sakra, já jsem se vylodil nějakým přístavu, mi strašně dochází zásoby. Asi nemá žádný transportní letadlo, co si poslal. Letadlo nemám žádný transportní dokonce. Aha. Ten Irák tam neskutečně rekujou. Ne, on je tam rekuje. No tak. Potřebuji. Fargo, acquire territory. Tohle to je. Já nevím, co to je, já musím to dostat, já nesmím to dostat, ty Iráčani. Jo, mám to.
Jak laguješ? Jo, a já si vím proč. Proč? Budeme se muset tak na hoďku vypnout, když už bratr asi něco uploaduje, takže... Ne. Ne, já to nechám na trojice, aspoň tady toto, že... Jenže mi to nepomůže. Jako nijak. Asi vím, kdy zaútočíme na to, kdy zaútočíme na Sovětský svaz. Kdy? Operace Fallblau. Ta byla před rokem. Cože, tě můžu dělat až za rok? Já můžu Fallblau až... Já to můžu dělat hned. Jakmile... Prostě vyvolám válku s Sovětským svazem, tak okamžitě můžu dát Fallblau a neskutečně mi to zvýší všechno. Aha. Takže až budeš štít, tak dej vědět a rozsekám. No tak ty můžeš začít, že já se tady budu prát s Britama v Africe. Až se mi to přestane lagovat. A zatím to běží celkem dobře. Až na to, že nikde nemůžu probít teda no. Docela vada no. Já mám jedna manpower. Měl bych přestat dělat ty, měl bych přestat vytvářet ty divize, jak mi tam vždycky skočí. Co ano. Co? Brazílie je spojenců. Jasný, go ahead. Base.
Aspoň, že nějaký tam se tam snažíš rekovat. Co máš za den? 3. února. Ty já taky. Ale tak na tu trojku to asi půjdeš, jo. German Commando Raid on Alexandria Harbor. Máš jako fakt někde brigádu Mussolini? Máš někde Mussoliniho? Že ne. Já Hitlera mám, to je paráda, ty vole. Jeho Chief of the Air Force, Hermann Göring. Myslíš, že mi odprásknou toho? Že mi odprásknou Heinricha? Jo, můžeš jo. Ne, to už by bylo. To by ses dozvěděl. To je fakt. Pořád nechci nahrazovat dalšího ministra. Včera jsem jich nahradil víc než dost, si myslím, že už mě ty 2 nebo 3 lídřů v papě umřeli. Protože Kesselring tam nemůže být prostě. Ano. Partizan Suppression. Dobrý, už lagy nemám vůbec. Aha. Takže já se zautočím na Sovětský svaz, no. Jednotky ve jednotky ve Finsku ještě nejsou rozmístěny, tak budu se chvilku počkat. Já teda mám 1742 toho diplomatic influence. Tam diplomaci na AI control. Aha. I see. Ano. Ano. Influencujte Guatemalu, co bychom si bez ní počali. Ano, že ano. Guatemala. Protože ta neumře hrozně rychle, když se k nám přidá, ty vole. Ty skončí tak rychle, jak začnou, ty vole.
Tak až řeš útok na sovětský svaz, tak mi řekni. Single Engine Fighter Prototype Advance. Co pak máme teď? PF109G2. A asi dám dohromady další korp. Jednotek, který tam pošlu. Bobby? Je to tady. Je to tady. Proč nemůžu stavět? Já musím vyzkoumat vlastně nejdřív. Tak ta technology Jet Fighters. We need this. To Turecko by se k nám přidalo. Let's build everything. Yeah. To takový mamrdi tohle. Ta Saudská Arábie ani ten Afghánistán to nějak neulehčujou, když jsou teďkon s Britama. Ne. My jsou s Britama. Jo, protože se pozval, oni je dobili. Ne. Stejně to vyhraje, tak je to jedno. What? Španělsko, vole, Španělsko. Co je s ním? Well. Cože, oni zautočili z toho Gibraltaru? No a Franco to samozřejmě vzdává, že jo. Jsi děláš prdel, ty vole. Ty vole, jo, ale aspoň dobijem ten Gibraltar konečně. Always look on the bright side of life. No, líp štandarte, das Reich, dělejte strategic redeployment. No, tak já tady... Search of volunteers, let's fight! Tady ten obrovský penis tam přesunu. Bez těch Garrisonů samozřejmě. Já tady mám samý tankový moc. Divize, ty v horách nejsou zrovna moc použitelný. Já to musím Gerbis a Gry. Je to pravda. Ale mám hromadu nových battleshipů, which is nice. Třeba se vzdaj, když nemám ten Gibraltar. No hlavně by se do té doby nezdalo Španělsko. Bylo hodně špatný.
Já už tam teda posílám všechno, co jsem našel. Yep. Můžu jinou zase Afghánistán, tyjo, já to prostě neudělám. Dík neexistuje. Frunz... Jo, hele, je to teda... Frunz... Je to... Hele, Frunzberg a Hohenstaufen. Excellent. Upgrade the division. A teď ten Gibraltar konečně půjde zavrat, protože oni jsou strašně roztáhnutý, že jo. Už tam jdou vojáci hlavně. Hohenstaufen, no jo, pojďte. Jo, za chvíli budu mít Tel Aviv. Koukám, že už tam taky posíláš vojáky, co? Jo, tankový divize, nic jinýho nemám. To je špatný. Jo, to je Reich Problems. Potřebuju poslat Spanicům posily, ale mám jenom tankový divize, no co budu dělat? Fred Reich Problems, no. Ale mám Tel Aviv, which is nice. Doufám, že aspoň to bude fungovat teď obráceně, že ten Franco bude držet ten Madrid a oni ho nebudou moc vzít, i když už to tak nebude. Ne, no. Musíš tam, hej, pošli z druhé strany do toho gibraltarského toho lodě. Já ani nemám, jako k použití, oni všechny tady, jak si jezdějí okolo Británie. Roma. Říkám Roma. Impero. Francesco Carciolo. Cristoforo Colombo. Macchinato Cola. Dante Alighieri. Leonardo da Vinci a Francesco Morosini, to jsou moje bitevní lodě. Debilnější název už to nemáš. Jo, třeba bitevní loď FIFA. Ty jsi tak vtipnej. No, normálně bych řekl, že ne, ale když na tom trváš. Junkers 89 a 1, oho. Furt punish the enemy, já nechci se nic punishovat. Já na něm mrsknu V2 snad, ty vole. Yeah, do that. Ještě když jste Battle Commander tady to tady chargeuje, ty vole, tak když se hejbe rychlostí, ty vole, 13 a půl kilometru, ty vole. Jako tady toho ten Franco má docela dost, ty vole. Jo, kde jsi třeba zautočil, že jo. Jo, ono to většinou to vypadá, to jsou jenom HQčka, ale... A milice. Jo, hromada partizánů a podobně, že on tady nemá, on nemá armádu normální. To vypadá. A tady je Betlem. Super. Chci zabít Ježíše, nebo? No. To už jsem přece udělal, ne? Římaní. To fakt, vidíš to. Tohle z toho bude ještě tvrdý boj. We're gonna be fighting long and hard. Hard? In lockstep, march. March. Ježišmane. Já ho nepřizval! Proč ho to přizvalo, prdele? No ty vole, trvalo dlouho. What? Ví, čec to. Že ho okamžitě dobili a potom řekli, že mu garantují independence. Jo. Yeah. Jo. Nezdálo se ti to. Já vím, co udělám. Já tady mám parašutisty a ten Gibraltar je nejspíš nechráněný. Oh, I like. Sneaky, sneaky, cheeky, bricky. To je třeba to vzdaj, když máme ten Gibraltar.
Jo, protože diplomaci je na AI kontrolu, že jo? Aha. Tak on je to přizvalo, kretény. No jo, už tady jde Kempf se svojí 6. panzerdivizí. Tak to, tak to, to. Jo, co mám za armored car? To jsem vlastně nadával, že mám nějaký úplně na hovno. What? Armored car. Sorkofazu 234, aha. Ale v Jugoslávii se ti vytvořil nějaký SS-ty. Jo. A jo. Prince Eugen a Hanšar. A je tam nechám zatím. Já nejsi, nic. Co? Nehej, máš v Jugoslávii ty SS divize, tak jestli mi nechceš dát. Říkám, že je tam nechá... Klidně. Jo, oni v tom Gibraltaru má jenom HQčko. A ne, prostě to nedobiju. Accept. To je Huntshar a tady máš. A za chvilku ti dám, až dorazí nový diplomat, tak toho prince Eugena. Jo, no, furt je pitomý diplomati, viď? No jo, ty taky tam, taky to nemůže být víc třeba, ty vole. Hele, co mám dělat, když wasteuju strašně moc IC? To přeházej. Jak? Ty jo, ale on je production na AIčku, že jo? Jo, on toho kupuje málo, to znamená, že jo? Bobby. No, asi něco takovýho. Tak v tom případě Berlín dostane level 10 nukleární reaktor. A že si vytvořím pár tankových divizí. Panzer Late War a vytvoří se jich paralelně 10 v sérii po 5. Když máš tolik ITček? A ne... Proč nemůžu produkovat? Máš manpower? No, ne. Proto. Já mám 0 manpoweru právě. Tak ale já mám pumy konečně, ty vole. Konečně armored car, který za něco stojí. Jak to vypadá s tím vyloděním v tom... koukáš, už tam seš. No, ale jako zrovna moc dobře to nevypadá, protože tady strašně široká fronta. A jednotky tam jsou, předpokládám teda. Jo. Yeah. Tak jako víš co, když je Franco kreten a nechal si to vzít. Ne, Kempfe, ty to obejdeš. Aha, on už Irák zpět u spojenců, no. Ty on nebyl u spojenců hned, tak mi se přidal. Ne, protože Irák byl s náma, že jenom, že oni ho dobili zase. Okamžitě. Von Hammerstein je mrtvej, kdo to kurva je? Nebyl Luftwaffe, že ne? Ty vole. Já nemám rád dvě věci. Bufferování a reklamy, ale bufferující reklama.
Tak z toho Gibraltaru asi nic nebude. Protože jedno hákovečko je strašný problém dobít. Liebstandarte a das Reich povedou charge. Vážně, my tady nějaký... Co mi tady napadlo, vole? Třetí indická divize mi napadla moje dvě panzer divize. Good for you. Teď chcípni. Victory Parade, Lockstep March. Když tam je 350 jednotek v té divizi, jo. Smutný. A tady 200 000 vojáků, tvá, to si prohraju. Jebeška, to ne, to ne. Jo, to já se začnu stahovat do toho. První kanadská divize. Na to seru, hej, v té Africe to nemá cenu. To se stáhnu. Jako kašlaš úplně na tu Afriku, jo? Ne, jakože nemá cenu se vyloďovat v Izraeli nebo tak, že se tam musím dotlačit přes to, že jo? Musíš, no. To už bude úplně úžasný. Na výběr moc nemáš, no. Další byly tady, takže ty půjdou do Damašku. Mě zajímá, kde mají Britové hlavní město. Podle mě je to ten Gibraltar, ne? To není hlavní město. Zkusím lokalizovat.
Muselo se někam přemístit, Ještě, že že má jo? někde v to... v těch koloniích. Jo, tady, hele. Kalkata, kde? V Indii. Kalkata, jo, to je paráda, ty vole. No jo. Ty, až se vzdají, to bude radost, ty vole. Královský husaři proti 6. panzer divizi, tak čus. No jo, tamhle 51. SS Panzergruppe vede Spearhead do Sevilly. No nech se kouk, někdo tady prostě rozjíždějí, že jo, ty. Ty panzer, ty tankový divize moje. No ty moje taky docela, ty vole. No, ono je jako, to není tak úplně jednoduchý, jak se zdá. Není no. Ty vole, tak kam... Hej, jak můžu zvyšovat manpower do prdele? Bobby. No, myslím, že už nemůžeš, že to máš to. Najď na to, kolik tam máš monthly gain? Sedmdesát dva, vole. Musíš počkat. Problém, že já nedostávám ten manpower skoro vůbec. Hitler se setkal s Goebbelsem a s Göringem, to mě znepokojuje. Ano. Tam musíme ale hlavně zautočit na ten Gibraltar, než se tam jim tam stáhne většina vojáků zase zpátky. Dobře, no to možná ty Brity jsem trochu přecenil. No to u Británii přišli docela lehce. To jsem je já strašně přecenil. Prdele. Ale...
Už to na chvilku bude líp štandard, to je. A das Reich. All the usual. Tak co, jak to vypadá v tom Španělsku? No, na Gibraltaru, onem. Vy je tady budete zdržovat, aby se tam nedostali před náma. Lol. Ohu, tohle to ve skutečnosti by to vypadalo tak hustě. To je jako ty kondobíme samý pancéřový divize, prostě jak se hrnou přes to Španělsko. O tom není pochyb. A právě kvůli tomuhle nesmíme zaútočit na Turecko. Protože on by se okamžitě přelil ke spojencům a celý ten shitstorm by se nahrnul do Evropy. To je fakt, no. Kde jsou ty V1s? Tady. Rebase a... Kámo, čumek, málo je to v tom Gibraltaru, na něj! Tak už tam to, že ale nedobím to prostě, červený to je. No, ale musím se pochválit, že jsem se z ty Izraele všechny dostal v pohodě. Dobře. To ano. A za chvíli dorazím k El Alameinu. Jo, ty bezvýznamný železniční zastávce uprostřed pouště. Mocný tak, El Alamein. Přehodím letadla, zdám z Bejrutu do toho. Do... na Kypr. Hej, dej to na čtyřku. Okej. Ať se aspoň někam dostanem. Don't chase me, bro. Tak. Create the Panzer Lair? A transport. Jo, evakuace proběhla úspěšně. Všichni jsou v pořádku. Teda na těch několik tisíc padlých, no. A co no, takže na to nemůže jít úplně perfektně. To je fakt. Ty vole, Nordland, jenže na ně nemám manpower. Don't raise them.
Ale odchytilo se to celkem dobře, už v tom Gibraltaru jich zůstalo podstatně míň než předtím. A na ně musíme prostě útočit furt, no. Časem zemřou. Za chvilku mi tam dojde víc vojáků a... Aha. Gyrosite, Avionics... Gyrosite, a pak budu moct taky Rocket Interceptory. Ja, ty už budeš moc, já už dělám Jetfightery. Aha. Varšav, Ghetto, Uprising. Oh. Škoda, že ve Varšavě máme se z divizi. Počkej, nemám. Šajse. A tam nic není? Tady tam byla tam není žádná jednotka. Jo, ona by tam asi byla, jenomže Polsko jako by celý patří tobě. Protože ona teďko nejak je, jak je ono Uprising, není, tak ona to patří Britům. Do prdele, ono to patří Britům! A co? Aha, ono tam, aha, ono to no, není vůbec no. Není. Hm, tak nic no. Tak dobrý pokus Britové. Armor unit trading advance. Jako v tom Gibraltaru musí časem vychcípat, ty vole. Erving. Jetfighter. Henkel 162 Volksjäger, no to jsem rád, tyjo, a čekaj, to bude Messerschmitt 262. To skurvený Volksjäger, ty vole. Američani měli na Havaji povstání. Co se jim nemohlo na Havaji, co se jim na Havaji mohlo nelíbit, ty vole. Lidem. Nevím. Docela dost jich tam odříznem těch Britů, už na to tak koukám. Light armor, Panzer 2 Lux. Hey. Armor attachment, levé. What the fuck? Tank Destroyer, Marder 3, Aus H. Heavy Tank Destroyer, Panzerjäger 2, Aus B. What? Jaký divný název, ne? SS Panzerjäger, Jagdpanzer Panther 2. SS Panzer, Panzer... Panther aus G. Chcípni Gibraltare. To my asi budeme muset strategickým bombardováním donutit to i ustoupit. Teda vzdát se Brity. Jakoby jsme měli na výběr. Hele, kam utočíš tou divizí? Jo, to asi taky na ten Gibraltar. Já jsem měl zničit tady ten Cádiz. Tam, jo, tam už utočíme, protože by tam mají přístav a letiště, aby se mohlo hodit. Jako ono, kdyby mě třeba moje jednotky chtěli poslouchat. Aha.